určitě, no, tak dál bych to snížil by na 2-1 a pořád bychom měli o co hrát, no, takhle to bylo 2-0 a oni pořád kontrolovali tu hru, no, to škoda. No. Jiráček mi dal perfektní balón a já jsem si to snažil rychle zpracovat a rychle vystřelit, protože ten golman docela rychle byl u mě a bohužel trefil jsem ho do levé ruce, do levé ruky. No. Byla tam šance třeba udělat kličku nebo něco, ale bohužel už to nevrátím. No. Těch šancí bylo dost, ale nakonec 3-0 je to docela přísné pro vás, nebo ne? Jak to vnímáš, ten výsledek? No, tak já samozřejmě myslím si, že to je krutý výsledek pro nás, protože myslím si, že jsme hráli dobře a bohužel prostě domácí byli produktivní. No, tak jako tady, myslím si, že dneska jsme nehráli špatně. Moskvě to jsme přespali úplně začátek utkání, už to bylo po zápase už 17. minuty, ale dneska jsme hráli dobře a akorát, že prostě dostaneme gola ke konci poločasu ze standardní situace, je to škoda, no, tohle nás ráží, no, takže... Tak je to těžší určitě, ale myslím si, že v Olomouci třeba nás ta Kodaň konkrétně trošku podcenila, dneska už museli vyhrát a jeli na 120%, až to vidět. Byl vám na Lifner, bylo vidět, že třeba se na ten zápas taky soustředí víc, než třeba v Olomouci. Já si myslím, že on je tady nový a on si myslím, že jde do každého zápasu jako na maximum. V Olomouci tam dělal nějaký chyby, co jsme si jel na videu a dneska si toho asi vyvaroval, nebo určitě dal ještě gol, takže no, to já tak celkově už hraju trošku, nějakých zápasů jsem odehrál, tak to sebevědomí trošku cítím, že trenér mi i trošku víc věří, to je logický, tak si hráč víc věří. Tak samozřejmě oni góly dali, my jsme je nedali a je to o tom, o té koncovce a tam se ukazuje ta kvalita toho týmu. Cítíš, že ta Sparta opravdu teď bude velkou šanci porazit, protože jsou opravdu velké na pohodě? No tak oni jsou v nepohodě, mají nějaké své problémy, ale my jsme taky těch bodů neudělali moc v poslední době, takže hrajeme doma, musíme vyhrát prostě.